Já mám takovej dotaz. No, já jsem ve svém pokoji a když chci vyhodit nějaký odpad do koše, tak ten koš mě chce sníst. Nevíte, co mám dělat? No, ale on žádnou prdel nemá. Jinak ne, jo. No, jinak to nejde. No, ale on má jenom takový ucho jedno. No tak najdi druhý a zatáhl za uši. No, tak já to zkusím, akorát, že ono chrání velký peřinový bubák. Mhm. Tak to chce počkat a on odejde ten bubák. Odejde, jo, ale já nemůžu ani z toho spát, on mi chce udusit polštářem, když si jdu lehnout. No. Není, klidně se přesvědčte, pojďte ke mně, já vám to ukážu. Dobře. Už tam letím. Dobře, bydlím to v New Yorku. Já se sednu na letadlo na Ruzíně, je to dobrý. Ulice Bagr. Tak tam přijeďte, určitě mě tam najdete, pokud už mě nesněd koš nebo neudusil polštář. Dobře, no. Tak to bude super. Už se na to těším, jak s ním budu bojovat. Dobře, a vemte si nějaký meč, nebo třeba pistoli. No, pistoli. Dobře, to bude fakticky super. Tak čau, Vex.